To jsem zvědavý, co k tomu dokážeme říct z technického hlediska. On taky nevidí. Hele, já... Ahoj, je tady zase Borek a Zdenal u dalšího šermířského videa hodnocení nějakého filmu. Takže co máme teď? Tak, teď máme takovou atypickou věc, kterou si žádalo více lidí. Je to nějaký vlastně seriál, mám pocit, že se jmenuje See a je o slepcích. Tak jako obvykle, bohužel, nemáme k tomu žádný pozadí, ale spoustu fanoušků si to žádalo a je to hodně atypická věc. Sami jsme na to dost zvědaví, kdy mají bojovat skupiny slepců proti sobě. Čili je to nějaký, řekněme, šerm, nějaký boj lidí, kteří nevidí. No, tak to jsem zvědavý, co k tomu dokážeme říct z technického hlediska. On taky nevidí. No, tak hele, povídej. Vlastně já jsem z toho přiměřeně zmatený. Jsou tam věci, které jsou jakože, řekněme, hezky postavený a jsou jako scény, které jsou vlastně jakože bojově jsou docela zajímavý, ale současně jako jasně prodávají to, že ty lidi vidějí. Jo? A A jako to je vlastně jako, já vlastně tím pádem nevím, jak se k tomu mám stavět, jestli to mám jako hodnotit jako boj slepců a jako boj slepců je tam spoustu věcí úplně prostě jako popírá slepeckou logiku. Popírá slepectví. Přesně tak, jako, nebo se k tomu máme stavět tak, jakože hodnotíme bojové scény bez ohledu na to, že vlastně oni nám tvrdí, že jsou slepí a my jasně vidíme, že tady cheatujou, jako, jo, no. Prostě. Pokud se k tomu postavím, jakože neřeším to cheatování, tak je tam spoustu zajímavých věcí. A pokud se k tomu postavím tak, že to cheatování řeším, tak je tam spousta toho cheatování. Jako. A jinak jakože celkově jako filmařsky se mi to líbí, ty záběry jsou hezký, jsou přehledný, jo, ten střih prostě to jako zobrazuje, je to tam vidět. V jedním jediným místě mě tam střih jako trošku vadil, když ho tam táhli k té propasti, jo, tak tam jediný mi to jako vadilo střihově a jinak je to hezký, přehledný, dobře zabraný, jako jo, že z té filmařiny je to fakt jako pěkný. Jo. Z té filmařiny mi tam snad vadila jediná věc a to, když na konci se valilo to kamení, že vlastně tam stál, nebo byl tam zobrazen jediný člověk. Bylo jich jako málo zavalených. No. Přesně tak, že v jednu chvíli tam na tu barikádu, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě leze hromada útočníků a ve chvíli, kdy se to rozsype na kameny, tak tam byl zobrazený jeden. Jako, jo. Tak to je z té filmařiny jediný, co by mi vadilo. Jinak jakože filmařina za mě jako pěkná, souboje jako rozporuplný, zvlášť tím jakože srovnání slepecký versus jako neslepecký souboj. No. Vlastně nevím vůbec, z které strany to mám hodnotit, protože kdyby si na začátku neřekl, že to je souboj slepců, jako a ani jedna armáda jako neviděla, jo. Ani jedna. Tam je třeba... Protože, dobře, jako, takže všichni jsou slepí. Všichni jsou slepí. Protože kdyby... Na těch útočnících je to o to víc vidět, protože oni mají přilby, který vlastně mají zakrytý i oči. Jo, takže na nich máš jasný, že jsou slepí. Protože kdybys mi neřekl, že se koukám na slepej boj, tak já to teda jako nevím z toho, co dělají. Jo, jako, protože oni takhle, jako pokud věc, kterou já očekávám, jo, z toho, co ty jsi mi řekl, musím se něčím řídit. To znamená, čím se budu řídit? Hmatem? Asi ano. Budu se řídit sluchem? Asi ano. Budu se řídit čichem? No, asi ne. Budu se řídit chutí? No, asi ne. To znamená, zbyl mi hmat a sluch. Když na mě někdo seká z bejka, tak jak to, že tu ruku chytím? To jsem cítil nebo slyšel? To jsi slyšel, pokud jsi samozřejmě viděl Darth Vadera, tak no. Víš, že máš echolokaci a... Jasně, ale ne, ale víš, co chci říct. To znamená, mě na tom, jestliže já jsem slepej a jdu bojovat, tak to musím hrát na odolnost. Tak bych očekával, že teda na sobě budu mít hromadu ochranného odění, někam vlezu, dostanu ránu, poté, co tu ránu dostanu, tak ji chytnu, po té ruce došplhám k tomu člověkovi a tam ho zabiju. Ale já nemám zbroj. To první věc, jako druhá věc, když jsem útočník a někde někoho slyším, tak bych očekával, že seknu jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý, jdu k tomu zvuku a v nějaký třeba pátý, třetí, v nějaký pro mě neznámý ráně, rozumíš, někde slyším, tamhle něco je, tak začnu sekat a začnu se tam blížit a třetí ránou trefím. Aha, tak to už asi jsem a teď tam začnu šahat, jestli to je strom nebo chlap a pak teda podle hmatu zase to nějak do toho. Ale tady všechno tohleto vlastně není. Tady vyleze někdo nahoru, rozeběhne se, nabere bodičkem hlavního chlapa a hodí ho na zem. Druhý chlap tam přiběhne, sekne ho a on ho vykryje rukou. To, že velká část těch věcí je zápas na zemi, to mi přijde v pořádku, protože tam už mám ten hamat, jako v momentě, kdy člověka hodím na zem a držím mu nohu, tak už je jasný, kde je, už tam jako dolezu a už je jasný, že to, co držím, je hlava a to teda jako, že jdu zabít. Ale vlastně z tohohle toho, co jsem popsal, tam není vůbec nic. To já bych si dovolil odporovat, jsou tam momenty, kdy jako je tam jasně jako přiznaný a ukázaný to, že jsou slepí a že je to vlastně jakoby fight slepej. Za mě se tam ty momenty střídají. Tak uvidíme, až to poběžíme, protože... To jsou věci, které jako nevím. Už třeba ten začátek, mám nějakýho člověka, asi zvěda, který mi tam visí na laně, já něco roztočím a přesně ho trefím. Slyšel jsem ho dejchat, nebo si prdnul, nebo jako, proč vím, že tam je? nebo jsem na koni, roztočím věc a chytnu hlavního herce za krk. A hned začnu tahnout. Ale proč jsem to tam házel? Protože vím, že to je hlavní herec a dokážu ho na 20 metrů naslepo trefit, nebo jsem to tam házel jako kotvu, protože tam chci vylézt a tudíž jsem chtěl chytnout strom. Nevím, kolik na mě útočí lidí a mám holku, která mi skočí naslepo někam, aby se tam prala. Proč? Hele, celkový dojem je ten, že kdybys mě neřekl, že to je souboj slepců, tak bych řekl, že to je zvláštní post-apo bitka, která má vlastně, je kreativní, má tam zápasový prvky a vlastně by se mi to líbilo mnohem víc, než když jsi mě na začátku řekl, že to jsou slepci, protože nejsou. Ještě, pardon, můžu jednu věc, ještě než toto. Zase, jak jsem mluvil o tom hmatu a o tom sluchu, vlastně o tom jediném, co mi zbylo. Já bych očekával, že bojuju-li ve skupině a jsem slepej, tak potřebuju nějakou koordinaci. Já bych očekával, že čas od času, nebo prostě jedna strana bude dělat, vymyslím si, pí, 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 a druhá bude dělat tu, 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 tu. Ale to tam přesně dělají. No ale to tam dělají jednou, dvakrát. V půlce. Dobře, tak dvakrát. Dvakrát tam zase čap, čap. No ale víš, jak to myslím, jakože já bych očekával, že jako jestliže reaguju na to, že někde křupne větívka, tak já potřebuju vědět, jestli to byl píp, píp nebo tut, tut, než do toho seknu. No to je jedno, pusto. Prostě asi je poznat, že se mi to moc nelíbilo. Tady zrovna mě to nevadí, dovedu si představit, že prostě hele, ho tam slyšeli, protože tam podupává podrážkou a dovede si představit, že tam někde je ten člověk, takže... Jako já bych si to taky dovedl představit, kdyby mě ukázali, že tam tou podrážkou fakt dupnul. Víš, jak to myslím? Kdyby mě ukázali, já nevím, proč on to roztočil a hodil tímhle směrem. Kdyby tam byl střih na to, že mu škrundnul kamínek pod botou. Víš, jak to myslím? Kdyby mě dali důvod, proč ho trefil. Ano. Ten jsem nedostal. Neprodali tě to. Přesná vzdálenost, přesnej terč, přesný všechno. Tenhle člověk, to je ten slepej. Aspoň mě to tak bylo řečeno. Jako, já jsem to neviděl, jsem seriál, on má být slepej stejně jako všichni ostatní a on se chová jako slepej v některých místech. V tomhle ne. Tyhle bych mu jako relativně odpustil, protože on vlastně je u toho lana, on ví, že lezou podél toho lana a slyší-li tam zvuk, takže tyhle za mě vlastně nevadí. Jakože... Já bych mu je odpustil, kdyby jich poslal 5 a trefil 2. a 4. Jo. Víš co, první je krátká, 2. ho náhodou trefila, 3. trefila, ještě 2krát máchnu, už tam asi nikdo... Jo, už tam nikdo není. Je slepej nějakou dobu a má skill, jako. Asi jo, no dobře, ale tím pádem je to pro mě neuvěřitelný. Tam je evidentně pes, který jako vidí, cejtí, nevím, ale jestli ty psi viděj, tak ten útok mohl být postavený na těch psech. Víš, jak to myslím, že oni mohli mít psa, který začne štěkat, víš, tam nepřítel, mohlo něco. Tohle je pěkný. Přehodí tak, ho hned přes něj vleze. Furt si ho drží vlastně. A celý je to přes ten cit, ano. A tohle je přes cit, vlastně on si ho hodil, má velkou představu tím, jak se ho drží tak, za tu ruku, ano. Kde ten protivník je, naběh si na ně, jako jo, úplně v klidu. Za ním prošel člověk s kopím, který jde někam. Kam jde? Proč tam jde? Protože veškerý zvuk, který tam je i prodaný, je ten zápas, který je půl metru od něj. To znamená, půl metru od něj se koná zvuk, zápas a je tam i nějaká mortalita, jako je tam zvuk té puklý lebky. Já někam jdu bojovat, nic nevidím a vedle mě někdo někoho zabíjí. Tak já bych řekl jako, seš se mnou nebo proti mně? Proti tobě. Aha. A pak ho začnu tlouct, ale... Jako proč tohle neslyším? Víš, jak to myslím? No, jako... Vím, jak to myslíš a přesně s tebou bych nechtěl bojovat. Jako. No ne, ale... Jako Borku, až budeš slepej, ne, tak já to... nebojuj se mnou ani proti mě. Já to myslel jinak. Já to myslel, že pokud ten člověk jde tak, že půl metru od něj se koná takovýhle hlasitý zlo a on na něj nezareaguje, tak kam jde? No jde na kraj toho srázu, který oni tady všichni bránějí, že jo? A ví, že na ně jsou ty útočníci. No tohle bude ignorovat, protože je to chytrý člověk, který v tom slepectví žije už nějakou dobu. No. A já, když jsem slepej a poslouchám boj 2 slepců, z čichž jeden je můj kámoš a druhý je můj nepřítel, tak se do toho neseru, protože nevím, komu z nich dám pěstí. Když dám pěstí kde slyším, tak je pade na pade, že praštím kámoše. A když tam nedám pěstí, ale budu tam kopím, tak vám pade na pade, že zabiju kámoše. No, to nebudu dělat. Ale to je právě to, co jsem tady říkal na začátku, že jako já mám slepou skupinu a nevím, kde ta skupina je a nemám nic, takže právě proto to je to, proč tomu vlastně nerozumím. Tohle bych čekal častěji. No, to je celý. Ale jako ano, jestli tohle je jako jejich komunikace, tak jo. Samozřejmě, neviděl jsem to, ale na mě tohle jasně působí jako něco jako volací znak. Ten strom hezký, ale proč jsem se rozeběhl a dal jsem někomu bodyček, jak o něm vím? Nijak. Proč jsem tam třikrát nesek, proč neběžím dopředu a nesekám, proč vlastně se chovám, jako bych věděl a někdy jako bych nevěděl. A úplně stejně mě od něj vadily ty první pěsti. Tyhle další pěstí už mi nevadí, protože on si ho drží, on ví přesně, kam bude mlátit a první dával do vzduchu. Jako. A zase, mě by nevadilo, že jí dá do vzduchu, ale a kdyby tam dal 4 a prostě 2 jsou mimo a 1 trefí a pak tam šáhnu. Nevím, jestli to je holka nebo kluk. Asi holka, nebo já jsem aspoň to pochopil, jako že to je nějaká Amazonka. Jo, tak vlastně tady s tou holí prostě, jo, tak jestli takhle ta holčina s tou holí, tak je taková, jakoby chvíli vlastně dává, že jako seje ty rány do vzduchu, s tím, že vlastně pokrývá prostor a když tam náhodou přijde protivník, tak ho mažne. Chvíli je dává extrémně precizně do přesných cílů. Přijdu, bouchnu ho pěstí na volný žebra. Jak to? Tak. Proč? Vidím, tak. Nevidím. Hlava výborná, barevná akce, oběhnutí, ještě kamera kontra, celý je to hezký. Tak, jako jo, že když vezmu toho hlavního dino, že tam mamou, tak vlastně on teď krásně hraje toho slepce. On vlastně i tam jako se zvedá, má jednu ruku na zemi, kontroluje čistý prostor, jako zvedne se, ví, kde je, co kde je, jako vlítne proti němu neslepec, který najednou tam v klidu boxuje velmi přesně, ví kam, ale on si ho vlastně chytí a veškerou práci, kterou tady odvede, tak odvede už v kontaktu zápasově, čistě, jako ví co, kde, jak, jako jo. Takže tohle je třeba hezká slepecká akce, jako jo, pro mě. Jako. Ano, souhlasím naprosto. Jako velmi, velmi pěkný. A tohle někdo na mě útočí, beru čistou páku. Ano, tohle byla čistě ta akce, kdy zase najednou, jako před chvílí se prokázal jako vlastně skvělý slepecký boj a najednou jako předvádí čistý neslepecký boj, a kdy ví boráně, která na něj letí. On teďko řekl čača, to znamená, on teď se jasně identifikoval jako obránce. A kdyby potom čača, tam na něj hned vlítli 3 útočníci, protože oni volací znak nemají, to znamená, ty útočníci vlastně nevědí, jako, že jo, jsem slepej a vedle mě je někdo a neřekl žádný volací znak. No dobře, ale žádný volací znak už tady nebyl 15 vteřin, tak jdu po něm nebo nejdu po něm? Nevím to, ale teď jsem slyšel čača, takže teď vím, tady je nějaký zvuk, ale tady vím, že tady je jednoznačně obránce a jdu na něj. A on tam, jo, že kdyby teď přišli 3, přišel 1 a chudák hned dostal chyceno do páky. A tady mě vadí třeba, tady jsou přesně ty střihy, o kterých jsem mluvil, že mi vadí, že ty vlastně už tady v tuhle chvíli, když už mu to omotá kolem toho krku, tak ty vidíš, že je opravdu kousek od toho srázu. A pak spadne, aby ho mohl ještě tahnout. A pak vlastně ještě tam jako najednou v jednu chvíli je daleko od toho srázu, pak je blízko, pak je daleko. Podle mě záleží na tom, z který kamery to berou, jako jo, a špatně to střihají, jako jo. A plus ještě mi není jasný, proč vlastně ho ten kůň nedokáže odtáhnout. No. Jo, že kdyby se někde držel, kdyby byl někde zaseklý, kdyby vlastně něco, ale jako proč to tomu koni nejde? A tady zase je hezký a to se mi třeba líbí, jako že běží dole. Ten gorilí způsob jako běhání, kdy vlastně jako je v tom kontaktu s tou zemí, čili má jako nějaký, nebo aspoň ve mně to vyvolává ponětí o tom, že si vlastně kontroluje ten prostor, že si kontroluje tu zem, že neběží úplně jako naslepo, jako jo, že to má víc pod kontrolou, tenhle gorilý způsob jako běhání, takže to se mi zároveň jako, každý, kdo ho nahoře jako bude chtít trefit, tak tam nebude, takže z tohohle toho pohledu jako jo, to se mi líbí taky. Rozeběhnu se, skočím, trefím. Ano. A vím, že je bokem nebo zádama, vím, že neskáču do zbraně. A vím, proč tam jdu ramenem? Víš, proč? Vím vůbec, že tam někdo je, že tam skáčou? No právě. Jasně, no, rozhodli se, že už to bránit nebudou, že na to prostě nemají a mají tam nějakou pastičku, kterou teda spustí. Vzhledem k tomu, že jsou slepí, tak on zavolal curik, nebo nevím, něco prostě takového tam velí, přiběhne nahoru a očekával bych nějaký potvrzení. Očekával bych jako, že jako zařvu, nevím, čača a všichni řeknou jako ano. Víš, jak to myslím, jako že jak vím, že teda už ty lidi couvli, že tam jako nezasypávám ty svoje. Víš, jak to zase jakoby, tady bych očekával, zavelil curik, kdybych nahoru a teď bych očekával teda to čača a ježiš, všichni volají čača ještě pode mnou, tak asi počkám. Ale tohle mě třeba nevadí, jako zase moc logiky do toho. Dovedu si představit taková ta prostě klasika, prostě, jo, že od chvíle, kdy zavelím ústup, máte všichni 5 vteřin, pak to odpálím, jako, jo. A nemůže si dovolit jako čekat díl. Jako. Hele, já jsem zmatenej a přiznám se, že vlastně ani nevím, jestli to má smysl nějak hodnotit, protože ty zápasnické věci tam jsou jako fakt pěkný, to se mi líbí, je to barevný, jakmile jim dokážu uvěřit to, že on to řeší přes ten hmat, tak je to jako pěkný, ten hlavní herec evidentně jako se v tom hejbat umí a jako umí to a jakmile to jsou ty bojový, sečný a tyhle ty věci, tak je to pro mě špatně a kdybys mi neřekl, že jsou slepí, kdybys mě neřekl, že to jsou slepci, tak bych tomu dal asi nějaký jako vyšší hodnocení, než když mě řekl, že to slepci jsou. Hele, já jako jsem na tom vlastně stejně a já teď jako udělám něco, co je asi neúplně košer, ale já se vlastně tady k tomu odmítám tomu vydat jako hodnocení, protože vlastně mám jenom nějakou zkreslenou informaci, že všichni mají být slepí, v určitou chvíli se tam tváří a vlastně porušují svou vlastní fyziku, ale obecně jako když odhlídnu od té stránky, že jsou slepí, tak z hlediska nějaký bojové choreografie je tam spoustu věcí, které se mi líbí. Vlastně nemám z hlediska bojového, nemám žádný moment, který by na mě vysloveně křičel, tohle je prostě špatně, jako jo, krom toho slepectví. Ono se tam nešermuje, že jo, tam nedochází k žádným jakoby technikám. Jo, ale i z toho boje prostě jako jo, že jako to na sebe logicky navazuje. On když tam zápasí, tak tam zápasí dobře, prostě teď třeba mu tam páčil ty ruce, podklous pod ním, potrhl mu ty nohy, všechno jsou to jako logický postupy, nebo nějaký to otáčení, i ta holčina s tou holí, jako jo, tak jako jo, měla tam nějaký, jakože... Rány z první. Jo, slepý. Ale jakože že trefovala na nějaký jako správný cíle, jako jo, a ta reakce na ně byla přiměřená, takže z hlediska tohohleto mi to přijde dobrý, jenom prostě porušujou svůj vlastní vesmír, no. A nebo nám chybí nějaká informace, ano. třeba jako už jsou napůl netopíři, nevím, anebo třeba mají nějaký ještě mentální schopnosti, že to jako prostě ucejtěj, to nevím, jak to v tomhletom univerzu jako je nebo není běžný, ale souhlasím s tebou s tím, že vlastně tady není moc co hodnotit. Jako kdyby jsme hodnotili zápas, tak zápasnicky to bylo barevný, kreativní, neopakovalo se to, uvěřitelný a všechno to bylo přes mat. Takže kdyby to bylo jenom zápasnický, tak jako za mě 9 z 10. Jo, ale tím, že to hodnotíme z toho šermířského, tak tady vlastně nemám co hodnotit a nerozumím tomu, proč se trefujou, nerozumím tomu, proč se krejou a nerozumím tomu, proč vlastně... Jako to moje očekávání je úplně diametrálně odlišný od toho, co jsem vlastně teď jakoby viděl. Takže tak se omlouváme, že jsme nedali výjimečně zcela jasný, jednoznačný finální verdikt. Samozřejmě budeme rádi, když nám napíšete, co si o tom myslíte, případně když nám někdo vysvětlíte, jak tam vlastně to funguje s tím slepectvím a jestli mají, to, že nemají zadák, mají vykompenzovaný nějakým jako dalšíma jinýma speciálníma schopnostma nebo naopak vůbec a máte na to podobný pohled s tím, že porušují vlastně svý vlastní slepectví v některých situacích. No a samozřejmě budeme rádi, když nám dáte like, když nám dáte odběr, nebo když se stanete členy našeho kanálu. A samozřejmě nejvíc nás potěší, když nás budete podporovat na HeroHero. Takže Zdenal a Borek, díky a čau.